To je vyskaká obrazí. To já si s ní udělám luk na vrtění. Děkuji za kaničku, furbot. Vrátím. Víš jo, a teďka si to už můžeš vyříznout tam ten. Tam je bazle. Je zářez. Takový to Včko obrácený. Teď už to jde. Už to hoří, víš, ale já si navrtám víc toho troudu, pak je snadnější to rozfoukat. Přikrmíme. Zašlapat.